Co? Svačím. Čau, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme rovnou na zajímavosti o dvou filmech o agentovi 007, Jamesi Bondovi. Budou to filmy v hlavní roli s Danielem Craigem, to znamená Casino Royale a Quantum of Solace. Pokud byste chtěli zajímavosti taky o Bondovkách Skyfall a Spectre, tak hoďte like, když jich tady bude 15 000, hned to pro vás natočím a my jdeme na to. V Casino Royale můžeme poprvý Jamese Bonda vidět oblečenýho v džínách. Žádný předchozí Bondovce džíny nenosí. Daniel Craig se svýma 177 cm je nejmenší herec, který kdy hrál Jamese Bonda. Nejvyšší byli Sean Connery a Timothy Dalton, který měřili 188 cm. No a Pierce Brosnan a Roger Moore měli 185. Když tvůrci filmu obsadili Daniela Craiga do téhleté role, dovolili mu, aby ve filmu mohl kouřit, protože Daniel Craig byl kuřák. Ten ale řekl, že fyzický výkony, který agent 007 podával ve filmu, by kuřák neudejchal. Takže s tímhle zvykem hnedka skončil. Casino Royale je taky první Bondovka, která nemá to klasický intro, kde agent 007 jde a vystřelí do hlavně. Důvod, proč do téhleté role nebyl znovu obsazen Pierce Brosnan, byl ten, že Casino Royale se dějově odehrává na začátku Bondovy kariéry. Přestože se děj odehrává v Česku, Černý hoře, Anglii, Miami, Madagaskaru nebo Benátkách, všechno se to točilo v České republice. Ruzyňský letiště, teď letiště Václava Havla, kde se natáčely scény do filmu jako v majamském letišti, měli svoje vlastní autobusy. Ty museli filmaři trošku upravit a dát na ně nápis Miami International Airport. I po skončení natáčení tyhle autobusy pořád jezdily i s tímhle nápisem. Sedminásobný salto, který předvedl James Bond ve svém Aston Martinu, je zapsáno v Guinnessově knize rekordů. Bondovky se natáčejí podle knížek Iana Fleminga a Casino Royale byla právě první knížka o agentovi 007. Byla napsána v roce 1953. Kromě letiště Václava Havla tak se v Česku taky natáčelo v Lokti, nemocnici v Plané u Mariánských Lázních a v Karlových Varech ve známém Grand Hotelu Pup. Daniel Craig si během natáčení na své tělo mazal dětský olej, aby mu víc vynikly svaly. Hlavní představitel nerad používá kaskadéry, takže si z tohoto natáčení například odnesl to, že si vyrazil dva zuby a musel mu pak dát umělý. Taky kvůli roli Jamese Bonda nabral 6 kg svalové hmoty. Pro potřeby natáčení benátský úřady povolili, aby se Grand Kanálem v Benátkách mohla plavit jachta. Historici tvrdí, že už to je stovky let, když se tímhle s tím kanálem naposled plavila jachta. A teď se jdeme podívat na Bondovku Quantum of Solace. Studie zabývající se filmama o Jamesi Bondovi zveřejnila, že se násilnosti v každém filmu stupňují. Nepočítáme facky, ale rány pěstí, kopance nebo použití zbraně. V prvním filmu Doktor No jich bylo 109, Quantum of Solace 250. Během natáčení tohoto filmu bylo zničených 6 aut Aston Martin. Na hlavního koordinátora kaskadérů se snesla vlna kritiky, protože si kaskadéři a herci právě během natáčení hodně ubližovali. Koordinátor na to řekl, že aspoň je vidět, že je to fakt realistická akce. Akční scény na střechách byly natáčeny přímo na střechách ve městě CNS, protože tvůrci zjistili, že kdyby to natáčeli ve studiu, vyšlo by je to dráž. Daniel Craig kvůli tomu filmu musel povinně trénovat box, potápění a jízdu na závodním člunu. Když se natáčela honička v Panamě, tak samozřejmě Daniel Craig se nenechal zastupovat kaskadérem. Jenže tahle honička byla pro herce tak nebezpečná, že Daniela Craiga odmítla pojistit každá pojišťovna. V tomhle filmu bylo vystříleno přes 200 000 slepých nábojů. A taky pyrotechnici udělali přes 50 řízených výbuchů. Daniel Craig si během tohoto natáčení pochroumal žebra, rozříznul si tvář, kterou museli spravit 8 stehama, a taky si uříznul bříško jednoho prstu. Tak jo, já doufám, že se vám těhle z těch 20 faktů líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte lajčisko, taky mi do komentářů můžete napsat, jaký filmy byste chtěli vidět příště. Tady se můžete mrknout na další videjko, čepici nebo tričku mám ze serveru Meetfly, odkaz je v popisku videa a mějte se krásně. Ahoj.